Ale měl jsem taky nápad, co udělat na dnešním streamu, a sice si zhodnotit jednotlivý sociální sítě. Tohle už mě napadlo před nějakou dobou, říkal jsem si, někdy to vezmu na stream. A rád bych teda dal feedback ke každý sociální síti. Často se mě ptáte, jestli mám rád Discord, jestli mám rád Instagram. Tak se do toho pojďme pustit. Mám tady stránku Tier Maker, mám tady 5 kolonek, kam můžu sociální sítě přidávat, a začneme Twitterem. Twitter mám rád, tam je to hodně o informacích, sleduju tam jenom lidi, kteří mě třeba inspirujou, jsou okolo technologií, já se něco málo dozvím, zároveň tam ten newsfeed funguje chronologicky, takže já nahoře vidím to nejnovější a dole to nejstarší, takhle vím, že jsem nepřišel o žádnej tweet, že vidím naprosto všechny příspěvky. Není to úplně ve všem nejlepší, protože samozřejmě musíte se scrollovat úplně všechno, ta platforma vám, jako dá se říct, může vybrat to nejlepší. Samozřejmě je tam i možnost vybrat nejzajímavější příspěvky, ale já využívám možnost chronologicky a to je něco, co mě třeba na Facebooku chybí, protože tohle mám právě rád, že vidím naprosto všechno. Nevím proč. Každopádně, kdybych měl Twitter zařadit, tak za mě asi dobrý místo, tady druhá příčka, protože opravdu informačně je Twitter super, krátký zprávy, trefný, vždycky se tam něco dozvím, samozřejmě jsou tam reklamy a tak dále, ale Twitter řadím k těm lepším sociálním sítím. Máme tady TikTok, které osobně používám hodně zřídka, jako mám tam pár lidí, na který se občas rád podívám, třeba Rob Dies a Lot, když je tam něco, co se týče mikrofonů, sluchátek a podobně. Pár tvůrců, třeba co se týče technologií, tam má něco zajímavého, ale jinak tam nechodím. Jako platforma pro zábavu samozřejmě OK, ale už jsem na to asi starý, takže pokud bych mohl zařadit, tak za mě asi neutrální. Možná to ještě potom přenastavíme, ale zatím za mě neutrální. úplně dolů. Hele, tak jako TikTok nedělá nic špatného, tak není důvod to dávat úplně dolů, ale není to ani nějaká platforma, která by aspoň pro mě byla zajímavá. Ale máme tady Discord, ten už se umístí na lepší příčce. Discord mám hodně rád, protože je to skvělá platforma pro mě, když s váma chci trošku víc interagovat, chci s váma být víc ve spojení, máme tam super komunitu, často se ptáte, často komunikujeme, často mi posíláte tipy na videa a tak dále, takže pokud chci být trošku blíž s fanouškama, tak než si psát skrze Instagram zprávy a podobně, tak Discord server je na to naprosto ideální. Nejsou tam reklamy, my si tam můžeme vytvořit vlastního bota, který má třeba nějaký užitečný funkce, takže Discord mám hodně rád, trávím tam možná víc času, než bych měl, ale Platforma mě baví. Možná i dobře, že to Microsoft zatím nekoupil. Možná by tam ještě udělal něco špatně. Každopádně, přemýšlím si teda úplně nahoru, anebo na příčku pod tím. Zábava a závislost. Tak závislý na tom asi úplně nejsem, ale Discord mám fakt rád. Já ho dám zatím tady k Twitteru. Hele, máme tady Imgur, ten asi ani brát nebudu, je to platforma, kam sdílíte třeba obrázky, to nevyužívám skoro vůbec. YouTube, tak to je jasná první příčka. Hádejte proč. Co se týče filmaření a třeba stříhání videí a věcí o technologii, tak tohle všechno jsem se naučil na YouTube, proto ho dávám tady na první příčku. Dneska na YouTube je naprosto všechno, ať už návody, ať už zábava, nějaký vtípky, komici, jsou tam věci o rybaření, recenze, nevím, třeba nedávno jsem koukal recenze na pneumatiky, k autu. Tohle všechno tam zkrátka je, najdete tam úplně všechno a je to aspoň do, no jak bych to řekl, aspoň do nedávna jste tam dokázali rychle odfiltrovat špatný obsah skrze ty dislajky, který ale už teďkon tak nějak vidět nejsou. Takže za mě jako YouTube opravdu platforma asi číslo jedna, trávím tam Nevím, jestli nejvíc času, je to společně, respektive napůl asi s tím Discordem, ale na YouTube jsem hodně často. Přesně jak píše Kuba, YouTube má největší sílu v tom algoritmu, že vám doporučí to, co zrovna vidět chcete, nebo respektive to, co vás zajímá. Takže častokrát ani není potřeba si dávat odběry, protože stačí jít na domovskou stránku v aplikaci na YouTube a hnedka nahoře máte to, co vás aktuálně zajímá nejvíc. Takže to je obrovská síla téhle platformy. Máme tady Pinterest. Pinterest je zajímavý. Ten jsem nejvíc používal tak přibližně před 8 měsícema, když jsem se stěhoval a zařizoval jsem bydlení. Je tam obrovská inspirace, co se týče právě designu, architektury a tak dále, takže jsem se tam hodně inspiroval, jak si zařídit byt. A jak teda říkám, využívám ho spíš jenom namátkově, když potřebuji najít nějakou inspiraci třeba pro herní setup, který teď zařizuju. Takže za mě spíš asi
neutrální. No, zatím ho dáme do neutrální. Je to fajn platforma, ale chodím tam velmi zřídka. Snapchat, no Snapchat, hoši. Snapchat jsem využíval tak pár dní. Ten dám sem kadolu. Používáte ještě dneska ani do Snapchat? Instagram. Instagram je zajímavá platforma, kam rád občas přidám nějaký zákulisní informace, občas tam přidám nějaký zákulisní stories, ale když se podíváte na můj profil, já tam sleduju jenom jeden účet, to je tuším skromné jídlo, tam jsou nějaký pěkný recepty a tak dále, a to je naprosto všechno. Vůbec tam nechodím, protože se mi to zdá taková povrchní, no ne povrchní, taková platforma, kam se dává vždycky to nejlepší, to nemám rád. Takže za mě Instagram, já ho dám semka, protože, jak říkám, občas si tam něco přidám pro vás, ale že bych tam někoho sledoval, tak to vůbec. Mám spíš radši ten YouTube. Facebook. Koukám se tady za kolonku. What the f is this hell? Tak tam nevím, jestli zařadí Facebook. Někteří z vás byste ho tam asi dali, že to je velký zlo, ale tak Facebook má za mě velkou výhodu stále ve facebookových skupinách. Máte tam skupiny, které jsou orientované třeba typy z AliExpress, což je naše skupina, kterou tam máme. Jsou tam skupiny zase třeba okolo Xiaomi, takže může to sloužit i jako zajímavá poradna pro technologie, jsou tam bazary, zkrátka ty facebookové skupiny mají něco do sebe. Já jsem proto založil i Discord, ať máme nějakou alternativu právě na Discordu, náš server. Pokud vás zajímají technologie, tak se přidejte, odkaz máte klasicky dole v popisku. Ale na Facebook vůbec nechodím. Mám tam samozřejmě kamarády ze střední, ze základky, z vysoký, ale to je tak všechno. Mám to primárně hlavně kvůli kontaktům a mám to kvůli Oculusu, Oculus Quest. Když se chcete přihlásit, registrovat, tak potřebujete Facebook účet. Jinak bych asi už Facebook ani neměl. Mám tam sice Facebook fanpage, ale ta je tak rok a půl mrtvá, takže za mě Facebook spíš tady do předposlední kolonky. Kuba píše, Instagram je trash a nemyslím si, že přežije. Lidi nebude bavit ta neustálá reklama, ať už od Instagramu, tak od tvůrců. To je dobrý doplnění, Kubo. To je taky věc, která mě na Instagramu štve. Každý druhý, třetí příspěvek, nějaká placená spolupráce, protože samozřejmě pro ty youtubery, influencery je nejlepší se vyfotit s produktem, to je za 15 sekund hotový a přidat k tomu nějaký hluboký popisek a je vystaráno. Zatímco udělat nějaký třeba propracovaný video o produktu, tak to zabere nějakou práci, takže ty reklamy je na Instagramu fakt hodně. Naprosto souhlasím, to je skvělý doplnění. A ještě to, co dělá Facebook, dělá zdaleka nejlíp. Mít svoje přátele, dělat obyčejné posty a tak dále. No, souhlasím. Taky věc, která mě na Facebooku trošku štve, nebo víc štve, tak je, že si tam nemůžu právě nastavit nějakou chronologickou synchronizaci. Nebo aspoň o tom nevím. Zkoušel jsem to nastavit, ale zkrátka Facebook pro vás vždycky vyfiltruje takový ty nejkontroverznější příspěvky. Takže často vidím nahoře největší bizáry a to, co je třeba zajímavější, tak mám schovaný někde do lejc. Takže za mě pořád v dnešní době docela zajímavá platforma, ale téměř vůbec tam nechodím. Reddit určitě dám na vrchní pozice. Asi to dám, no, možná na neutrální. Na Reddit totiž chodím pouze v případě, když něco googlím, protože pokud máte nějaký problém nebo vás něco zajímá, třeba v poslední době jsem hledal, jak dlouho třeba být v sauně nebo jak často se saunovat, tak nejlepší jsou rady, taky ty osobní zkušenosti od lidí, kteří mají podobný téma, podobný zaměření nebo podobný koníček, a když napíšete do vyhledávače nějaký dotaz a za to napíšete Reddit, tak vám vyjedou krásné diskuze, jsou tam osobní zkušenosti od lidí, takže je to takový to nejrychlejší, takový vysvětlování lidem od lidí, takhle bych to asi nazval. Reddit je fajn, v Česku asi ne zas tak populární, ale pokud něco hledám, častokrát vyhledávám vlákna na Redditu. Messenger používám primárně pro komunikaci s čínskou paní, z Banguru, když chci otestovat nějaký laptop nebo nějaký gadget, jinak tam moc nechodím. Pro komunikaci s rodinou máme WhatsApp a možná tak kamarády třeba ze střední, jak jsem říkal, mám na Messengeru, takže pro tyhle účely možná Messenger. Jinak ho moc nepoužívám, takže dávám tady asi k Facebooku. No, Skype, asi no comment, nepoužívám, Google Plus až ani neexistuje. A psali jste, že tady chybí Twitch? Souhlasím, kdybych měl někam zahrnout Twitch, tak bych to dal asi great place in general. Super místo obecně. Dal bych to vedle Twitteru, dal bych to vedle Discordu, tam by za mě byl Twitch. Mám tam pár tvůrců,
který se mi líbí, na který se občas rád podívám, takže Twitch není vůbec špatná platforma, i přesto, že v poslední době má čím dál více kontroverzí, tak stále ta komunita tam je v celku dobrá. Messenger a sociální síť, to už dost natahujem. No hele, tohle byl náhodně vygenerovaný, nebo ne náhodně, tohle byl Tier Maker, který přímo už oni dělali. Já jsem nechtěl vytvářet ikonky a dávat to tam ručně, takže jsem použil šablonu a proto tam jsou takovýhle zvláštní věci. Za mě bych to asi takhle nechal. Opravdu YouTube, platforma, kde trávím nejvíc času, a když tam ten čas trávím, tak potom vím, že jsem se i něco dozvěděl, zkrátka je to takovej, dá se říct, produktivnější čas. Twitter, tam chodím méně častěji, ale stále, když tam jdu, tak vždycky se něco dozvím, třeba co se týče technologií, náš Discord server, taky skvělá inspirace od vás, co se týče novinek, co se týče, nevím, nápady na videa a tak dále, skvělá komunikace s fanouškama, a další platformy už jsou trošku ústraní.